Vítejte na poslední nepřednášce této nekonference. Má to velkou výhodu v tom, že mám neomezený čas. Raketový motor. Hrozně jednoduchá věc. Na začátku nějaká pohonná hmota, nikoli v palivo, ale pohonná hmota, propelant. Potom nějakým způsobem se jí dodává energie, nebo se realizuje energie, která je v ní. A ta tryska to potom usměrňuje. Tryska je velice důležitá, protože ten nekoordinovaný pohyb, který těch plynových částic, nebo prostě částic toho, té pohonné hmoty, se tady usměrňuje tak, že všechny jdou jedním směrem a jdou velmi rychle. Typicky je tam nízký tlak, je to velmi překvapivé, ale na tom výstupu z trysky je typicky dost nízký tlak a tak je to poměrně chladné. Ale velice rychle se ty molekuly pohybují jedním směrem. Nejjednodušší motor je tzv. Studený plyn. Je tam prostě tlaková nádoba, ta je typicky kulatá z nějakého kompozitu a v ní je velice silně stlačený plyn, který uniká dozadu. Ten důležitý pojem je entalpie, to je termodynamická energie uzavřeného systému. V tomto případě je to pouze ta tlaková energie toho plynu. Ku podivu se to dost používá, tento primitivní pohon, například tady na to křeslo těch amerických kosmonautů nebo na ISS se pohybuje právě pomocí tady tohoto principu, má motorky, které jenom vyfukují ten stlačený plyn. Zajímavější princip je tady ten, tam už se přidává nějaká chemická energie, která je v té pohonné hmotě. Ta pohonná hmota je tam pouze jedna. Většinou se nezapaluje žádnou svíčkou nebo něčím podobným, ale tryská přes nějaký katalyzátor, který tam způsobuje tu chemickou reakci. Takže vždycky je potřeba, aby upstream byl vyšší tlak, protože ty plyny jdou vždycky směrem k nižšímu tlaku. To znamená, tady je nějaký dusík nebo helium v té stlačené nádobě, ten tlačí na tu pohonnou hmotu, tady do spalovací komory a tam se zapaluje a hoří. Toto je typický peroxid vodíku, který bývá ovšem vysoce koncentrovaný. Ten katalyzátor může být například hypermangan, takže ten peroxid vodíku se na tom hypermanganu, je to mřížka z hypermanganu, se mění, uvolňuje se z něho kyslík a vodík, spalují se a vzniká pohon. A vzniká opět jakoby ten směrovaný proud molekul, který způsobuje reakci. Toto je trošku jakoby komplexnější záležitost, že tam ty pohonné hmoty jsou dvě, okysličovadlo a palivo. Většinou tam už pak není nějaký katalyzátor, ale jsou to tzv. Hypergolické pohonné hmoty, které se zapalují tím, že se smísí. Je to velice jednoduchá konstrukce, stačí tam pouhé dva ventily, které se otevřou, ty pohonné hmoty proudí, smísí se, zapalují, vyvolávají pohyb. Například toto se také velice používá, téměř všechny současné sondy nebo kosmické lodě mají buď ty manévrovací trysky buď čistě tlakové, nebo používají tady tyhle ty hyperdolické pohonné hmoty. Tady je krásný příklad, jak to vypadalo na Space Shuttle. Tady v té části měl ty manévrovací trysky a tady máte ta kulatá nádrž, je prostě stlačené helium a tady jsou pak ty pohonné hmoty, které se smísí, zapálí se, hoří. Nevýhoda tady tohoto systému je, že ty hyperbolické pohonné hmoty jsou typicky vysoce toxické. Takže například, když startuje raketa, havaruje, dopadne to na zem, toto je nebezpečný moment, že tam jsou tu vysoce toxické pohonné hmoty, ale je to tak jednoduché, že se to široce používá. Jakmile tady máte... Chcete se zbavit toho stlačeného plynu, který to žene, tak musíte je nahradit nějakým čerpadlem, protože vždycky platí, že tady musí být větší tlak než v té spalovací komoře. Jinak by totiž ty hořící plyny šly upstream, šly by nahoru a způsobilo by to katastrofu. Proto u těch motorů, které nemají nějaký stlačený plyn, jsou vždycky čerpadla, pumpy. Nejjednodušší způsob, jak ta čerpadla musí vytvářet vysoký tlak, větší tlak než v té spalovací komoře. To je na té konstrukci těch raketových motorů ta nejtěžší věc, mít tam ty pumpy, které vytváří opravdu velmi vysoký tlak. Nejjednodušší je dát tam elektrický motor, který se pohání z baterie, což se donedávna považovalo za nepraktické, ty baterie měly malou kapacitu, ale v poslední době už toto existuje. Nejznámější příklad je raketa Rocket Lab Electron, která právě používá akumulátory, které postupně se vyčerpávají, ona je odhazuje.
ty akumulátory pohánějí ty elektrické motory pohánějí pumpy. Jde to udělat pouze u malé rakety, ten elektron je 18 metrů vysoká, 130 cm široká raketa, je to vlastně malinká raketka. Proč to nejde udělat tímto způsobem u velkých raket? No, protože ten potřebný výkon je obrovský. U velkých raketových motorů ten potřebný výkon na roztočení těch pump je obrovský. Ta pumpa například u motoru, který byl v raketoplánu, jedna pumpa na palivo, druhá pumpa na okysličovadlo, každá má výkon zhruba 20 000 kW. 20 MW. Představte si, že máte takový jakoby větší boiler na ohřev vody doma a ten by byl teoreticky schopen pohánět za oceánský tanker. Jo, je tam opravdu obrovská energie, bavíme se o obrovských energiích. A to už vám samozřejmě nějaký elektromotor neroztočí. Takže ty první motory, takhle byla konstruovaná V2, ta německá řízená střela, že se část toho paliva a okysličovadla odebírala, spalovala se, poháněla turbínu a ta turbína poháněla tady tyhle ty pumpy. Takhle byl konstruován motor na V2 a vlastně z té V2 vycházely jak sovětská, tak americká konstrukční škola. Takže například Sojuzy takhle fungují do dneška. I Saturn 5, který vynesl Apollo k měsíci, měl vlastně stejnou konstrukci motoru. Byl pořád ta stejná koncepce, jako měla ta V2. Nevýhodu tady vidíte, tenhle ten černý proud plynu, to vlastně jde úplně bokem a nijak to nepřispívá k tahu. A proč je to tak černé? Protože tam je vysoká koncentrace paliva. Tam se do toho pouští mnohem víc paliva než okysličovadla. Důvodem je ten, že kdyby byl ideální poměr paliva a okysličovadla, tak by vznikla ta vysoká teplota, že by to celé zhořelo. Neexistuje slitina, která by to ustála. Takže většinou, nebo vždycky se používá velmi nevyvážený poměr, úmyslně, aby to spalování bylo nedokonalé. Kvůli tomu ale taky dochází k velkým ztrátám, proto se už opouští tady tenhle ten způsob. A dělá se to tak, že ten otevřený cyklus se nahrazuje uzavřeným cyklem. Uzavřený cyklus znamená, že to, co se spálí, tak jde do té spalovací komory. V tomto případě se to dělá tak, že veškeré okysličovadlo, tady u této varianty, veškeré okysličovadlo jde do toho pre-burneru, neboli generátoru plynu, kde se do něho vstřikuje troška paliva, ta troška paliva se spálí, všechno to okysličovadlo se změní na plyn, jo, tady se bavíme typicky o tekutém kyslíku, to je -181 stupňů Celsia, takže velmi nízká teplota, všechno to okysličovadlo se promění na plyn, palivo se spálí, ale jenom troška, okysličovadlo se promění na plyn. Tady ty pumpy do toho pumpují pod obrovským tlakem obojí, okysličovadlo i palivo. A tady se vlastně spaluje už ne dvě kapaliny, ale plyn a kapalina, což je efektivnější spalování, to je efektivnější proces. Tohle typicky používají Rusové, tenhle ten systém, toto je energia s uranem, která má tady tenhle ten systém. Američani dělají totéž, ale opačně, že se tím pre-burnerem, tím dust generatorem, se prohání veškerý palivo, do něho se pouští pouze kousek okysličovadla a to jde do té spalovací komory. A zase tentokrát je horký plyn to palivo, což je v tomto případě vodík, a kapalina v podstatě pod vysokým tlakem, kapalina je tekutý kyslík. Motor amerického raketoplánu, jo? To jsou ty dvě pumpy, jak jsem říkal, že tahle má výkon zhruba 25 MW a tahle zhruba 15 MW. Tak, to byl americký raketoplán nebo SLS. No a teď nejdokonalější systém, který je ale nesmírně složitý, nesmírně komplikovaný, je systém, že se vlastně všechno palivo mění na plyn v pre-burneru a všechno okysličovadlo se mění na horký plyn v pre-burneru. Vstřikují se sem, slučuje se plyn s plynem, což je zdaleka nejefektivnější. Tady to hoří, dosahuje se tam teploty až 300 atmosfér, což znamená, že ty pumpy musí vytvářet větší tlak než tlaku 300 atmosfér, což znamená, že ty pumpy musí vytvářet větší tlak než 300 atmosfér. To jsou motory Raptor pro Starship, Maskovi.
A teď se jako všimněte si, že Raptor první generace byl takhle složitý, Raptor druhé generace takhle složitý a teď vyrábí Raptory třetí generace, který je vlastně úplně jednoduchý. Přitom je to technologicky, nebo vypadá hrozně jednoduše, maximálně to zjednodušili, ale je to vlastně nejsložitější spalovací motor, jaký kdy existoval. Mezitím, pokud jde o princip raketový, mezitím otevřeným cyklem a uzavřeným cyklem je nárůst efektivity asi 10 až 15%. Mezitím uzavřeným cyklem, kde se spinovává jedna ta složka a tímhle full flow cyklem, je nárůst efektivity dalších 5 až 10% a jsme na maximum. Už to víc nejde, až na to, že to jde navýšit ještě asi o 25%. A to tady tímto způsobem, tady tři ještě přeskočím, tři cykly, že se místo deflagrace použije detonace. Exploze může být deflagrace, což je v podstatě velmi rychlé hoření. K tomuhle dochází v benzinovém nebo dieselovém motoru například, nebo když spálíte bezdýmný černý prach, tak to není detonace, je to jenom velmi rychlé hoření. Jde o to, že ta šoková vlna se šíří pomaleji než rychlost zvuku. Jakmile se ta šoková vlna šíří rychleji než rychlost zvuku, tak tomu se už říká detonace. A na té detonaci je zajímavé, že má asi o 25% vyšší efektivitu. Takže například spalovací motory, když vám tuká píst, když vám klepou ventily, klepe píst, tak tam právě dochází té detonaci a ten motor to velice rychle zničí. Ale vlastně je tam ještě určitý prostor ke zvýšení efektivity asi o 25%. Výzkum v tomto směru se ovšem zastavil, protože teď se všechno investuje do elektroaut, ale vlastně je potenciál tím, že by se přišlo na detonační motory, že se zhruba ještě o 25% zvýší efektivita. A stejně tak u těch motorů raket. Nejjednodušší je takzvaný pulzní. Napustíte tam spalovací látky, uzavřete to, zapálíte to, exploze a opakujete kolem dokola. Výhoda je, že tam nemusí být žádné složité drahé pumpy, protože prostě to se uzavře a vy se nepřetlačujete s tím tlakem, co je v té spalovací komoře. V roce 2008 letělo pokusné letadlo, asi 10 sekund fungoval tento motor. Dokonalejší metoda je tady tohleto, já to asi zastavím, je takzvaný motor s takzvanou rotační detonací. Ta detonace je kontinuální, jede tady kolem dokola, ta tlaková vlna jde dokola. Přední se tam střikují ty pohonné hmoty, kousek přední, v oblasti mnohem nižšího tlaku, takže je to vyšší tlak než u té pulzní komory, ale není zdaleka tak vysoký, jak u těch klasických motorů, takže zase ty pumpy nemusí být tak extrémní, to je ta nejsložitější část. A ta detonace prostě jde takhle pořád kolem dokola. Tvar té spalovací komory působí, že ty plyny prostě unikají jedním směrem. Tady je nejenom, že to má potenciál ještě 25% zvýšení efektivity, ale je to také mnohem jednodušší konstrukčně. Samozřejmě Elon Musk se zatím nemusí bát, protože i když by byl už proveden tady tenhle ten test, kde to asi minutu hořelo, tak k praktickému nasazení v nějakých raketách to má ještě hodně daleko. Je to ještě nestabilní, neumí to řídit, ten výkon a podobně. Ale pravděpodobně to bude relativně brzo v řádu několika let nasazeno v nějakých vojenských střelách. A ještě zvýšení toho specifického impulzu, to znamená té energie, kterou dostaneme z kilogramu pohonné hmoty, je jaderný motor. Lidi to moc neví, ale jaderný motor byl úplně kompletně hotový. Tady ten projekt NERVA, to se bavíme o roce 1968, toto teda není ještě poslední verze, ještě pak byla další jedna nebo dvě verze. A ta poslední verze už byla úplně připravená k tomu, aby namontovali do druhého stupně rakety Saturn. Byla vyrobena z těch kosmických materiálů, kompletně otestována, uměli řídit tah, uměli to vypnout, opakovaně zapnout. To všechno bylo vyzkoušené. Je to normálně klasický jaderný reaktor s uhlíkovým bržděním těch částic. A pouštěl se do toho vodík. Ta pohonná hmota je vodík. A bylo to úplně připraveno k nasazení ve vesmíru, ale potom Nixon zrušil projekt Apollo, zrušil tenhle ten projekt, zrušil vlastně téměř 90% toho amerického astronautického programu, protože válka ve Vietnamu, protože ty náklady, které se do toho dávaly, byly obrovské, to byly asi 4% HDP USA, se dávaly do programu Apollo. Takže bylo logické, že to pak zrušili, odložili. A usnulo to na desítky let, až na to, že, a to je poslední slide,
projekt Draco měl by letět v roce 2027. Jaderný motor ve vesmíru, pokusný pohon. Co to přinese? Přinese to zkrácení doby letu na Mars zhruba z 8 měsíců na zhruba 4 měsíce, zhruba na polovinu. Všechno víme, všechno umíme, všechno je vyzkoušeno, není tam téměř žádné riziko v tom vývoji. Samozřejmě je riziko, když poletí jeden reaktor s jaderným palivem na oběžnou dráhu, že to spadne a něco zamoří, ale ten projekt je navržený tak, aby to riziko bylo zanedbatelné. Prostě ve všech fázích, kde může dojít nějaké nehodě, je to ošetřené tak, aby to riziko bylo zanedbatelné. To je vše.